čau. Ahoj. Nazdar. Není tady třeba nějaký tečka, tady kde jsme, tady ne. Jsme prostě, tady teď se... Nemá to takový ty zvukový jako... Stávka. Hele, kluci, vy jste z Plzně? Copa to je? Mě se spekla. Mák. Ale, no z toho úplně. My třeba sem, tady jsou pivovary, počkej, tady je pivovár, takže bychom jít tady. Hlavní nádraží, ale je hlavní nádraží, takže jdeme rovně. Tady je pivovaru, ne? Tak vím, dobrý, jdeme doprava. Hustý. Soutok Berounky. Ranní lampa. Ty jo, radím půjse, no. No, co děláš, Tomík? Jo, ráno, jo. Na Berounku. A jdu jdem. Ahoj. Pozdraví vníče. Každý, když se jdete svoje kapučky. A kdo ztratíte, platíte mi kilo. Jako nenadržel jsem se, jenom jsem spadl do řeky cestou. Byl tam zápas. Pěkná rozhledná. A ještě jezdčí hospoda. To bude obrav. To je pár rohlíků. Obrav od Picassa. Čajska. Čajska. Čajska to je... Tramvaj v Českých Budějovicích. Ne, my máme tramvaje. To je podprsenka. Co je to klubalka? Kubalka. To je klobása, ale malá. To je starosté v Evropě. Malá klobása. Ne, už jako už nevíš. Kolíček na prádlo. To je báček. Co je to škytlat? Co? To je škytat. Jenom jste si přijedl. Ne, to je pádlovat. Škytlat je... A šodat? Šodat. To je něco jako šodo, ale dát. Ne, dát. Ne. Víte, co je chňochňat? Lechtat. Lechtat, šodat, lechtat. Chňochňat? Chňochňat. To je marmeláda politá džemem. Takže to chutná. Já nevím, co to je. Marmeláda politá džemem. Co to je? No to nevíš. To je nejde. Děkuji. Tak. No tak vidíš, na našej, my se vylejeme, hlavně, teď se vylejeme, prostě je co děláme? Děláš, natáčíš? No, že po cyklu máme... Ne, to je růžový pivo, nová odrůda. Takhle, ale ono nejde o ty tři piva, ono jde spíš o tu slovici. Máme taky tři slovice. Že? O tu, která už není. Ta... Silovice byla a není, piva byly a nejsou, a jsou mračné.
A to nevadí. Jameson? To nevadí, že má Jameson na hlavní je, že nás žene kupředu hlad. Hlad, to je pravda. Řízek! Ajajajajajaj. Řízek! Ajajajajaj. Ahoj. Ale, došlo pivo. Kempu. Typický stůl v cukrárně. 4 piva, 2 pici. A ještě dvě přídělky. Tamhle restaurace a tamhle restaurace, kde mají držkovou, stejky a humra a labažant. Teď můžeš, máš prostor, hele, do kamery. Já nemůžu mluvit do kamery. Do čeho? Kamery ne. Turbo? Říkám už od začátku. Jaký máš na to názor? Ale spát už je asi 8 hodin. Jaký máš názor? Zabij smutný písek. Hele, brunce stoupne voda. No, 30. Víc se blbý? Ne. Tam je ta hráz. Tam je ta hráz, je blbý. Tak jo. No. Ale břeh je daleko. Něco vymyslí vtipnýho, jak začni od tak povídej. No říkám, začni od Milana, jestli jenom vymyslí něco vtipnýho a vtipnýho. Ne, tak já to povím. Bylo to moc hezký dneska, nikdo nebrečel. Nikdo nebyl unavený. Já jsem nebrečel vůbec, nic mě nebolelo. Bylo to hezký, šli jsme celou dobu podél řeky. Koukali jsme na ty zákruty a ty ryby, jak tam plavou. A moc pěkný, jako fakt jsem se tu řeku dneska užil do syta. Si je zítra klidně, může být okolikou. Tak taky ten dnešní let velice pochválil a cítím se velice poučen. Rád bych řekl, nikdy nikomu nevěř, hlavně když ti řekne, že budeš podle řeky. Protože tenhle vandr podle Berunky, tohle je jediná Berunka, kterou jsme dneska viděli. A my zase bylo asi 300 000 metrů. Napuchlý svaly a zkazili se nám brambory. A zkazil se nám Matěj. Co se tě Matěj? No, já si myslím, že kluci už všechno řekl, jak říkám, že je to tak určitě to stíčko, srdíčko, no. Vyhrál šťastnější asi, jo, si myslím. A co dneska? Dneska pivo, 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 sivovice, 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 pivo, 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 velká sivovice, a Berunka. Pivo, Berunka, pivo. Krásně jsi to řekl, řek všechno. A teď bude pinkání. A i zmokneš jak pas. Jak to pas? To jsem měl vyjemnil, jsem na ní jet stávat, že jsi řekl tohle. Teď jdem spát dneska. V tomto přístřešku. Pod čím to dnes zmokneme? Dneska bude late v noci. Ukráva. Dneska ne, zítra. To je fakt, až ve dvě ráno. Je po dešti a kosově si štěstím letou noci. Je po dešti. Chvíle nehodí se pro trampoty, už je po dešti a svítí kaluže. Ach, ženy, nemračte se na muže.
cesty voní jako z jara, je po dešti. A sto let stará rýpa není stará, už je po dešti. A svět je blažený. Ach, muži, nemračte se na ženy. Za ten dešť, co nadělal, nám louží. Vždyť neumyl jen listy kopřiva. Děkujem. Ale to je zase do vesnice, to je 5 kilometrů třeba. To je. Máme fazole. Tam na Liblíně. Máme fazole. Tak se mějte, díky. Jo, jo. Hele, mlín konečně vidíme, jak je na Bronce. První mlín funkční. Ach lidi, neskažte ho ani vy. Obyt. Knihu. Líbí se nějaký park. Ahoj, i takové cesty tu jsou. Směr kempík u Beronky. Hrad Krašov, tam budu zítra. Dneska jdeme na kutě už. Dneska ne. Jdeme k řece. Minul jsem kemp, tak jsem musel jít dál. Vy na plánu. Tam nebyl přístup k vodě. Tam mi pán poradil, že nejlepší spaní je na hradě. Takže už bude hrát dneska. A tam je. Dneska budem spát na hradě. Tady dám koupel. Ať jsem na hradě trošku svěžejší. Umytej, vonavej. Ale ne, jdem na hrad. Vy tam straší. Je, tak to je krásný. Začíná pršet, jsem na hradě. Prodávají tu pivo z 6. schodu. Tu krásný výhled. Nádherný. Tamhle budu spát. V teple a v suchu. A další výhled. Hrad založen 1232. Krásný. Nejhezčí spaní, co jsem kdy měl. Jdeme dovnitř.
tady budu spát dneska. Tady, takhle. Tady budu spát. S krásným výhledem. Tak koukám na nebe přes takový hradní okno. Přes toto okno. Vy mě asi nevidíte. Ale spím sám na hradě. Měl jsem dvě pivča, krásný výhled, super lidi. Jsem v teple a v suchu, venku poprchává. A jdu si užít krásný spánek. Zítra čauvec. Ráno na hradě. Je to ještě hodina, co lilo. Takže mě hrad zachránil. Krásný. Tak. V tomhle okýnku jsem dneska spinkal. Směr. Malý pivovar. Tak zase půjdem toulat se dál. Posvátný je můj každý večer, když oči k ohni vždy vrací se zpět. Tam mnohý z pánů měl by se kouknout a hned by věděl, jaký chcem svět. Tulácký ráno, na kem se snáší, za chvíli půjdem toulat se dál. A vodou z říčky oheň se zháší, tak zase půjdem toulat se dál. Posvátný je mi každý slovo, když lesní moudrost a přírodu znám. Pobříku sílu a odvahu touhy, kolik tom pravdy však to nám je dá. Tulácký ráno, na kem se snáší, za chvíli půjdem toulat se dál. A vodou z říčky oheň se zháší, tak zase půjdem toulat se dál. Tak asi po 15 kilometrech. Celý den vlastně vidím konečně Berounku. Už se vodí nehnu, děkuju. Tak, dneska půjdu asi, zatím mám v plánu jít po levém tomto břehu. Ale na pravý půjdu sehnat nějakou vodu. Možná se umyju. Krásný. Kemp pod mostem. Studování mapy, to mám tak v průměru jednou za 20 minut. Plzeň, nealko a voda. Moc pěkný místo. Tady mě někdo sundá, tyhle. Pryč. Rychle pryč. Jardo. Až to budeš stříhat, tak teď, až domluvím, tam pust písničku Stoupám, protože já se stoupám. Nahoru, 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 nahoru. Stoupám, tak pojď tam teďka se mnou.
stoupám. Puste mě tam, kde si mraky kreslí, do deníku stoupám. A všechno vypadá stop, tak stop, malý jasný. Stopni to. Jsem zase u vody. Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, anebo tisíc mil, veď mě dál, cesto má, veď mě dál. Vždyť já, tam kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zbývá. Je jak dívky, co jsem měl tak rád, plná žáru bývá, hned za samý chlad, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já. Ahoj, je asi 9 hodin, dal jsem si pivo, jsem se krásně vykoupal a vařím polévku. Gulášová, bude gulášová do hrnečku. Půjdu spát, veď mě dál, cesto má. Třetí noc, veď mě dál, počilákem konečně. Vždyť já, dobrou. Doufám, že nebude pršet. Ahoj, je ráno. Vařím čaj. Pijím sušenku. A za chvilku vyrazíme. Směr Rozvědčík. Já vám položím kontrolní otázku. Víte, proč jsem ráno šel půl hodiny do kopce? Aby šel zase teď z kopce, sakra! To je neuvěřitelné! Na Třeboňsku tak 3 metry. Tady celý kilometr! Ráno jsem vycházel ze Šlovic z elektroskanzenu, který je po této cestě 0,6 km, podotýkám po rovině. Když jsem se tam ptal paní, kudy mám jít sem, tak mi řekla, že musím nahoru do Šlovic. Tak jsem si dal kilometr do kopce a kilometr z kopce. Zbytečně. Jinak je tu krásně. Počasí přeje. Na pivo už je chuť. Puchý stále bolí. Kdyby někdo potkal paní v modrém tričku a červené čepici, dejte jí za mě koňára aspoň. Dva koňáry. Ahoj!
dokázal jsem to. Jsem v půlce, za půlkou a hostinec u rozvědčíka. Známý z knihy Oty Pavla. Tak, jdu od rozvědčíka. Jak jsem se těšil, tak jsem malinko zklamaný. Jídlo výborný, ale je to Václavák. Jenom kvůli tomu, že je to rozvědčík, tak je tam mrváno. Ve Starobotci, kde výborně vaří, je fronta, ale tam lidi nechodí. A na té samé terase je takový fast foodový hajzl. A zamáváme. Ahoj, ahoj. A tam si dávají všichni hnusní smažáky s hranolkama na tácku z pastu, no. Takže humus. A je to místo s nejvíce lidma na Baronce, co jsem viděl. Také narváno ještě nikde nebylo. Tak, blížím se k přívozu. Pojedeme na pravý břeh a podíváme se na památník Oty Pavla. Tak. S touto příjemnou paní jsem právě přijel. Hezký. Jízdné dobrovolné. Tak tady jezdil pan Prošek, převozník. A tudy jsem jel i já už. Jdu od přívozu pana Proška. A i touto cestou určitě chodil Prošek s malým Otou Pavlem. Tehdy Poprem, už to vím, jsem tu v muzeum jeho. Jmenoval se Ota Popr původně. Jdu na Křivoklát, tam už to znám, pěkná cesta. Plznička, nádhera. Akrát, že na druhém břehu než já, no. Tak, nic. Nedál. Roztoky. Sem jezdí metro, ne? Jezdí se metro? Tak.
Tenhle meloun má 1,96 kg a já ho jdu právě sežrat. Sežeru ho jak zvíře. Jdeme na hrad. Tady to už znám. Tady jsem byl s Péťou jednou. Křivoklád. Pustil jsem křivoklád, je to asi 5 minut a půjdu do kempu, který se jmenuje Riviera. Je to asi 5-7 km a už je asi půl šestý, nejvíc, šest. Tak už se těším, ale jdu zase krásnou cestou lesní. Tak, právě jsem po červené, došel sem z křivoklátu, což bylo asi 3,5 km. Trvalo mi to ani ne hodinu, s focením a ze vším. A teďkom půjdu 2,5 km do kempu po zelené. Dám si pivo, sprchu a přijede tam piškot, Zenečku. Zpátky mezi lidma. Už se blížím asi. S podvečerem tady u nás začnou ptáci zpívat a nad krajinou nebe vzlítne kam si, kde je řád. A do řeky se světla sokem budou chvilku dívat a pak se unavený lásky půjdou lehnout, budou spát. Čau. V tu dobu zavírám žuči, abych tě měl něžná lásku. Tak je večer. Měl jsem dvě piva, teplou sprchu, čtyři nebo tři párky, už nevím. A jdeme si udělat s piškotem širáček. Je tu krásný. Měsíc svítí, kde si ho vidíte. Vidíte? Je tu pár lidí, jo. Je 4. července. Zítra je státní svátek a tady nikdo není. Na Vltavě v takovémhle kempu bude tak 100 000 lidí. Plus děti a důchodci. Krása. Jdem spát tímto směrem někam. Tímto směrem. Tak, to je piškot, ráno, v našem kutlochu. Já těm kotelik vám. Máme sushi. A tady máš ten nápas, jo? Díky. Nápas neruší. V nohách mám už tisíc mil, stopy déšť a vítr směl. A můj kůň
i já jsme cestou znavení. Těch tisíc mil má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům to malý bílý stavení. Je tam stráň a příkrej sráz. Taková cesta vede kolem Berounky. Kopřivy, bahno. A dneska je hlavně šílený horko. Šílený, tě. Těch tisíc mil má jeden směr a jeden cíl ten starý známej bílej dům. V nohách mám už tisíc mil, teď mi zbývá jen pár chvil. Cestu znám a ta se tam k nám nemění. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům to malý kousek dál a já to vím, uvidím už stoupadý šikmej štít střekyční k nebesům. Těch tisíc mil má jeden směr. To je koně, hasiči, tady ještě stíhačky a je tu všechno. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. Zendo. Ahoj! Nebojte se, hlavně, pojďte. To je namáhavý jak bejk v takové vodě. Děle na pondělí pozdě v noci zrovna jsem spal, k našemu domu přišla voda. Zazvonila a hned dobrý večer můžu dál. Říká mi, co chcete, drahá paní? Vypadáte jako výběrčí daní, ale s ohledem na to, jaký je čas, nerušte slušné lidi, prosím vás. A ona mlčela, stála a hleděla, ani ryba, ani rak, prostě jen tak, jenom tak. Rybí přechod. Zabou jsem dveře, ale marně. Jakoby zavřel bufet na plovárně. Jakoby z rukou zhášel svíc. Vlastně Lubiarda, Emirates. Čmoudí, vole. Se patolilo pět malých vod, všechny byly černé a bořily mi plot. A ona mlčela, stála a hleděla, ani ryba, ani rak, prostě jen tak, jenom tak. A
housle po tátovi, staré fotky po dědovi, koberec, kovral a k tomu přehoz brokátový, ledničku, pračku, mixer i rolák. Všechno to nakládali na dvou kolách, jak nějaké haram. Beroun. Beroun. Do tříze mi schází 40 kiláků. Bylo by fajn to dát zítra, ale vidím to až na ten pátek. Veronka už tu není moc hezká. Samý město, nebo jako kopřivy. Ale dám to. Dám to. No a Piško zase jede autem, no, to je normální, tyhle. To je... No nemůže jít pišky, prostě, on musí autem. Zdeneček popojil autem, už nemohl. Tak asi poslední 20 kiláků jel autem radši. Čekám tu na něj, byl jsem tu dřív než on. Krosu nemá, odpočatej, ty vole, ty. Taky by se chtěl mít, vole. To je cestovatel na volní noze, vole. To je pohoda, 20 kiláků si veze prdel, bezkostný, to je pohoda. Tak co, co za mě, jak se ti šlo? Jo, bude. Počkáš se za odstřít tvůj ksvíl. Pomalej, pomalej. Zase už jde, na auto. Jak jsi se měl? Ne, zvuk je v pohodě, ale ostřední ksichtu. Takže si na paní tebe světlo, víš. Teď už. Co jsi měl? No, já v pohodě, co jsi auto, kemoška, fungoval kemoška? Fungoval, tak jsem si pustil na chviličku a byla paráda. Dálnice D5. Berouně. Nebo D6? Takhle, může to být D2, D4. Ne, ne, D5 nebo 6, já jsem se zabýval. 5, 6, 7, 8, 9 a že konečně. Není to D3, D4 ani D1. No prostě dálnice. Ahoj, Berouně. Směr Karlštejn. CCA. 8 kilometrů. Slečně, ještě jednou, za vacku, ještě jednou. Ujel, jo, na krmo. Na koni, koni. Pojď. Je mi vrací se zase na... Pojď. Pojď, pojď. Háta titla. Háta titla. Pojď ty zvíře nenažraný. Kašle na tebe, čau. Jde do Prahy, heč, čau. Tak to srovnej, tak to srovnej. Ty synček, už je tam? Tak ho přilep. Už někde. Už je tam, jo, chvilku. Tak jde na bose teď. Teď, vole. Je čas u jeskyní na večerní hygienu. Poslední koupání Beronce asi. A pro někoho první. Tak, tady jsme provedli dnešní hygienu. To vůbec nepoznal. Tady jsem se umyl, tady. No ještě ani to ani nepoukazoval. A tady. A všude jsem se umyl, no, tady hlavně. Nohy. A měl jsi klíště. Přiznej se. Nebylo, ale bylo. Takže teďko nemůžeš měsíc zarovat krev. Pak ne? Nesmíš. Jdeme spát do jeskyně, kde je pokrm na tří vody mezeře. Thank you.
tak za dnešní den. Konej. Už Ahoj, seš tam. Ahoj. Dal jsem si pivo a je mi úplně hop star Nix. Ještě ne, no. Ještě ne. Takže jsme v Srbsku. Ne, ve Slovensku. Byla tu válka před chvíličkou ještě. Srbsko vyhrálo. Kosovo, Srbsko, Slovensko, no jo, jo, no, Jugoška, no. A my jdeme hledat nějakou trasu. Hele, a vidím další hospodu. Houby tady. A za náma jde auto. Hele, zvrhnu, dvě hospody. Ty vole, tady je hospod všude. Hele, hospoda, hospoda, hospoda. Co mám dělat? Posledních 8 kiláků. Sluníčko, peklo. 5 kiláků. Zdeneček. Tak, to jsem já. A to je Zdeneček. Zdeneček. A já. Schází nám asi, kolik schází ten do? Kilák? Dva? Asi tak kilák až dva. A dal jsem si Plzeň. Tak jsem úplně... do pohody. To je dálnice. A už se blížím k soutoku. Pať soutok je u dálnice. Posledních pár metrů. Metrů do cíle. Dokázal jsem to. Výjdu na věž a uvidíme soutok. Veška asi, ty. Tak. Právě koukáme na soutok Vltavy s Beronkou. Dal jsem to!
140 km říčních. 6 dní ostrýho pochodu. Starec. Sakra. Mám půl hodiny, pak mi jede vlak a je to štreka. Všechny filmy a dokumenty končí tím, jak dosáhnou nějaký cíl, ale jak se pak sakra dostanou domů do prdele. Jdu na vlak na velkou chuchli, potom pojedu na hlavák. A mám asi 5 minut, nebo 10, aby nebylo zpoždění, abych našel vlak na Budějce a kolem cca 10 večer budu v Českých Budějovicích, kde bych chtěl žít každý. Takže teď přestávám točit a makám. Jak závěr pořadu Stopak Zapatanu, ty vole. Běžím na vlak po schodech. Za chviličku. Ale asi to dám. Asi to si. Kamarádi, byl jsem s váma 6 dní. 5 nocí. A ještě chviličku se mnou pojedete vlakem. Tak, vlakové nádraží. Velká chuchle, to je jako velká jít paráda, tyhle. Teď jsem navodil Piškot, směr Nepomuk, a kecám směr Beroun, kde má auto, a my jdeme směr Praha. Juchuchu. Jsem doma, v Českých Budějovicích. Tady skurvený kraj, vole, žádná hospoda, vole, s jídlem, vole, kde to jsme, vole, Ukrajina, nebo co, vole, piči, vole. A tak tu fakt krásně. Jo, a tam ten černý mrák, ten je boží. Zaprší,